Když ten úplně se ovšem mě střídej, protože je nejlepší pomalu. Záda! Dále nepíská!
Zvládáte to. Ty vole, někoho zbiju. Vola, vole. Dva? Ne, teď dám jeden. Tři. Ještě asi 3 minuty. Yeah.
Ne, ne, dobrý. Akorát na ten gol, když ho zrovna dal, tak se to zamlžilo. Nevadí. To je to, že mají toho, že ho se... A uraž to! To je váš gol, nemám. Oni se všichni půjčujou. Není divu, že to je. Ten nebyl, ne? Byl. Já myslím, že to byla tyčka. Já taky. Já to teďka taky jen, já jsem se dostal do toho.